Říkal si, máš rád pohodičku, tohle moc nevlny, ale tak určitě se stala nějaká nouzová situace, nějaký fuck up, prostě něco, že se podělalo, nějaká vichřice, nebo máš, jako stalo se něco takového, nějaký zajímavá zkušenost, zážitek? Ale vlny, my to děláme tak, že na těch dovolenkových plavbách vlny prakticky nepotkáme, protože se schováváme za ostrovy. Děláme to v destinacích, kde se dá schovávat za ostrovy, takže ty vždycky vlny se tvoří větrem a čím delší je ta plocha, jak se to rozfouká, tím jsou větší vlny. Takže ty, když se schováš za ostrov, tak vlny nemáš. Takže tak my to jako děláme. Ale stane se samozřejmě, že musíme proplout nějakou oblastí, nebo že máme vyloženě tu dobrodružnou plavbu, proto tomu říkáme dobrodružná, že tam už se pluje za něčím, vlny nevlny. Takže jako sem tam se v tom musíme trošku jako proskákat. A ona ta loď jako zvládne to hodně. Nebojím se třeba, jako mám z toho obrovský respekt z těch vln nebo tak, ale vím, že ta loď mě podrží. No ale ty, když seš právě na moři, tak seš jako vždycky v pohodě, protože ta loď tě udrží nad vodou, když ty udrží od pevní, ne? A největší fuck-upy se samozřejmě stávají většinou někde u pobřeží, že tu loď rozmlátíš, jako, že tě to sfoukne na útesy nebo takhle. To je fakt problém, hlavně třeba v Chorvatsku. A to jsi viděl, jakože? Zažil jsi to jo. Ne osobně. Já jsem zažil jednu hodně velkou bouři, ještě tady s pár kapitánama, Krištofem Zindulkou, zmíním, a Vikym Jurčíkem a spol. A to byla bouře, foukalo pro jachtaře 56 uzlů, jako z nuly na 56 uzlů, což je nesmysl. Jako je to fakt hodně. To když máš loď v marině, tak i tak se o ní bojíš a trošku to musíš pořešit, třeba převázadla nebo tak, aby jako to vydrželo. A když jsi někde ve volné přírodě, tak už je to fakt jako mazec. A v tu chvíli jako pro představu přijde bouře, padají kroupy, ale ty kroupy nepadají z vrchu, ale lítají takhle. Jako z boku, ty nic nevidíš, nic neslyšíš a dobrý byl Krišto, jak vylezl v jeho jachtařské super boží bundě, jako nevím jaké značky, ale fakt jako měla vydržet všechno, za 2 vteřiny byl durch mokrý pod tou bundou, prostě jako úplně šíleně padá, jako hrozně moc té rozkosti. A to jste byli v Marině, nebo to jste jeli? A my jsme byli na volné, ne, my jsme byli v Zátoce, v Chorvatsku to bylo, protože Chorvatsko je zrádné právě, že jsou tam tyhle bouře letní silné, kterým se říká Neverina. A ten den se potopil, nebo tu noc, ještě právě zrádné, že to chodí vždycky v noci, jo. Takže on to začne tak ve 2 ráno, končí to v 8 ráno. Ale víš, co se dělá absolutně, když a není to v předpovědi. A to se potopil 2-3 lodě ten rok, myslím, ten den, co jsme tam byli. Takže prostě oskály většinou, že se rozsekají někde, jakože v zátoce. Kdo byl prostě v těch zátokách návětrných, tak měl fakt problém. My jsme to tak trošku lehce předpokládali, že se to stát může. Ale i přesto, jako, i když seš ready, fakt jsme to měli připravené, tu loď, nebo ty lodi jsme měli svázané o sebe zrovna tři, tak to přišlo a to je prostě jako mazec. No. To, ty vylezeš ven, já jsem nebyl schopný poznat, jestli mám nastartovaný motor, jestli koukal jsem na otáčku, mě neviděl jsem na ní, neslyšel jsem ten motor, potřeboval jsem přidat plyn trošku, ať tu loď podržím právě od břehu a přešlo to. Ale jako... To jsme dali, jo. Pobavil mě tam vlastně jeden klučina, co tam přišel a říkal, Peťo, a neměli bychom si jako dát vesty nebo něco? Já říkám, kamaráde, teď kdybychom se potopili a měli jsme vesty, jak se stejně utopíš, dívej na tu vodní tříšť, co lítá jako nad tou vodou, tam jsi prostě, tam se sekundárně utopíš jenom tím, že vdechuješ kapičky té vody. To jsou vlastně jako 2 vrstvy, jakože voda a nad tím ještě jako další. A nad tím je ta tříšť, no. A on jenom tak řekl, tak já si jdu dělat kafe. OK. Tak co sradě jiného. Takže standardně se ta vesty nenosí na jachtě, nebo jak je to vlastně s bezpečností? Spousta se bojí, že se ta loď prostě může překlopit do boku, nebo vlastně jak je to s těma věcma, s těma bezpečnostníma za jízdy, jako co se může, nemůže? Toho je hrozně moc, jako to je vůbec téma, že jo, které se učíš celý život, jako abys tu bezpečnost... A takový ty kliše, prostě, čeho se lidi třeba nejvíc bojí. Jako v letadle udělej. No. To právě děláme vždycky, no, protože ať ví člověk, kam může stoupat, kde může, čeho se má chytat, čeho se nemá chytat, ale loď se převrátit nemůže, nebo může, ale je to ta šance v těch mořích, kde my s těma plujeme, je téměř nulová, musí být hodně specifické podmínky, takže i když se hodně nakloní, tak se vždycky vrátí, co se týká plachetnice teda. To jsi ty říkal, že ten náklon může být až vlastně na tu vodu, až, skoro kolmě, dá se říct, až ne? Pod, což je neuvěřitelný. 120 stupňů, většinou 110, takže to znamená, že jsi už jako pod vodou, ale ještě až se to zvedne, vrátit. Sice se to zvedne bez plachty, bez těžně a tak, no, ale prostě se to zvedne. To je neuvěřitelný. Problém je to u katamaránu, ten se jako převrátí jenom jednou, že a zůstane ležet. Když jdeš do katamaránu, tam jsou takové krásné okýnka pod schodama, který vidíš podmořský život, jako je to fakt hezký takový okno, že vidíš na to moře. A to je z toho důvodu, jak se to převrátí, tak to vlastně jde okno nahoru. Jo, tak chceš, že účel je vlastně evakuační a ne okno, no, koukací. No a ty vesty, ty samozřejmě nosit bys měl, hlavně třeba
pojďme jako například dětí, že jo, tak děti by to měly nosit pořád, protože je to, že chceš by tam mít, vždycky to v té bezpečnosti, já to beru tak, že chci být o krok napřed před situací, takže já si to tak nějak postupně levluju, jako co se děje, a když třeba už se fakt zvednu vlny, že jsou 3 metrové nebo tak, do toho se zatáhne obloha, začne pršet, tak řeknu, ať si všichni nasadí pro jistotu vesty. Jo, kdyby, ale jde o to spíš, že ten člověk půjde, uklouzne, spadne do vody, tak já jako kapitán jsem víc v klidu, že mám čas na toho zachránit, protože kdyby tu vestu neměl, tak ho asi už nenajdu v tom moře. A měl jsi tam už takhle v nějakým spojení nějakého nebezpečenstva vod, jako s nějakýma vodníma živočichama, jako nějaký medúzy, nevím, ryby, nějaký jedovatý, rejnoci, nevím, něco takového, jakože nějaký kromě toho, že setkání kromě s nima. Kromě toho, že moji drahou milou tchýní kousl žralok. Ty kráso. A? Jak to dopadlo? Hele, jako jo, dobrý, zvládám. Dobře, to znamená, ale co znamená dobře? Dobře, jakože to dopadlo špatně, nebo dobře, že jí máš rád? Bez toho. No to hrozně má rád, když to říkám, takže aha, teď byl úplně okay. A to byl asi nějaký menší, předpokládám, ne? To byl takový ten žralovík nelidoje, ten, co jako je prý nikdy nekousil, nikdy nic nikomu neudělal, kousil pouze mojí tchýni. A kousil jí do prstů, jako jo, nedopadlo, ale jako nebylo to úplně hezký, ale nepřišel ani o prst nebo tak, takže dobrý. No ale spousta lidí si řekne, tak jako prostě nuda, jenom se plavím, ale já jsem viděl na vašem Instagramu, dáváte prostě různý, se tam dají vymýšlet různý blbiny, tak to jsou jako za aktivity se dá dělat vlastně v rámci toho jachtingu, jsem dělal něco prostě nějaký malanama a podobně, tak co můžete vytvořit vlastně všechno takhle tak, pro ty lidi? Tak to je vyloženě, ale tady už jdem naproti právě tomu, že té bezpečnosti, nebo úplně jako, ale ty houpačky různé a různé katapulty, co jsme tam vymysleli, tak to vozíme vodní skútr hodně sebou, nebo jet surf. A s tím třeba lítat, že jo, to je fakt jako paráda. To mám ještě taky dobrou story, jak jsem teď letěl jet surfem. No a jenom ať to dokončím, těch jako věcí, co se tam dají vymyslet, je strašně moc, a nebo když už nejsou na té lodi, tak je vymyslíš na pevnině, že to máme v rámci itineráře, že se někde jdem podívat. Prostě lidi nemusí nudit, že by byli celou dobu prostě skejstli na té jachtě, fakt je tam miliarda aktivit okolo, co se dá vymyslet, což je přesně, super. Přesně tak. Díky, že jste se dívali celou epizodu tohle podcastu, najdete na herohero.co/podcast. A zároveň díky moc našemu partnerovi Kempery za tohle skvělý Caravan Studio v pohybu, takže pro více informací na kempery.com. Díky. A čau. Čau.